přeji krásný dobrý den. Jak jste jistě poznali, toto úchvatné místo se nachází u Brněnské přehrady. Nabízím vám prodej jedinečného rovinatého pozemku v rekreační oblasti Kníničky s výhledem na přehradu. Tento pozemek se nachází v sousedství rezortu Maximus. Celková plocha pozemku 1271 metrů čtverečních s průměrnou uliční šíří 45 metrů a průměrnou hloubkou 30 metrů. Na tomto pozemku se nachází veškeré inženýrské sítě, tedy voda, elektřina, plyn i kanalizace. Příjezdovou cestu je možno vyřešit samostatně, a to přes obecní pozemek. Jedná se o výbornou investiční příležitost nebo možnost postavit si dům dle svých představ. Pro více informací mne neváhejte kontaktovat, budu se na vás těšit. Zuzana Uhlerová, Remax Deluxe Brno.